Dobrý den. Vítejte u dalšího vlogu šachových tréninků A Dnes bych vám rád něco pověděl o koncovkách. Koncovky, mnozí zejména mladí lidé, mladí šachisté velmi podceňují a nevěnují, jim, nevěnují jim žádnou pozornost, nebo skoro žádnou pozornost. Což je velký nedostatek. Protože do koncovky se pravděpodobně dostanete, ať už si myslíte, že třeba zítězíte v každé partii matem nebo získáte figuru a koncovce se vyhnete, často tomu tak není, zejména když hrajete se silnějšími soupeři, tak ty partie jsou dlouhé, náročné a koncovkami často končí. A v těch koncovkách, zejména při současném tempu, kdy máte na, v posledních fázích partie opravdu málo času, třeba pět minut vám zbývá, pak si dostanete i na 30 vteřin na tak rozhodují skutečně elementární znalosti koncovek, kdy musíte znát mnoho typových pozic a jednoznačně vidět, jaké je hodnocení. Nemusíte přesně vidět, jak, jak to uplatnit, jak to realizovat, ale, ale musíte, musíte znát ty koncovky, abyste skutečně nestráceli cený čas. V dřívější době, kdy se partie odkládaly, tak koncovkám za stolik nemuseli věnovat pozornosti, protože, protože si to odložili a doma si to zanalizovali, měli na to spoustu spolupracovníků, takže ty znalosti, exaktní znalosti nebyly tak nutné, ale v dnešní době ti špičkoví hráči mají skutečně obrovské znalosti koncovek a odvěžovek, pěšcovek, jezdcovek, dámský koncovek, znají spoustu typových základních pozic, bez kterých by skutečně nemohli být na vrcholu. Takže je třeba se tomu poctivě věnovat. U nás například velmi, velmi obšírné znalosti koncovek má <laughs> mnoho hráčů, ale zejména David Navara, který skutečně tím, že zná spoustu těchto základních koncovek, zachránil, ale i zvítězil v mnoha, mnoha partiích a získal tím mnoho bodů. Takže on by vám určitě mohl zejména doporučit studování koncovek. Ale když přistoupíme tedy ke konkrétní podobě, tak nejčastěji se vyskytují zejména věžové koncovky. Jejich znalost je skutečně velmi, velmi nutná. Zejména například Flidorová obrana, s kterou mají i mnozí silní hráči problémy <laughs> a tak dále. Ale skutečně věžovky je potřeba znát dobře. Všechny ty motivy a přechody do pěšcovek a tak dále. Samozřejmě se to týká i mnohých dalších. Já například mám velké problémy s pěšcovými koncovkami, kdy mnohdy i vyrovnanou pozici prohraju, ale to se stává i silnějším hráčům než jsem já, takže jsou skutečně někdy velmi složité. Dámské koncovky jsou taky velmi pozoruhodné, ale ty se za stolik nevyskytují. Takže bych řekl, že jim je potřeba méně věnovat pozornosti než, než těm věžovým a pěšcovým, řekněme. Ale rozhodně je dobré se s nimi seznámit. Jezdcové koncovky, střelcové koncovky a různé smíšené koncovky, to je další, jedno, další mnohá témata, kterým každý by měl věnovat kus pozornosti. A jak bych doporučil studovat? Nejlépe, nejlépe říct si šachovnici nějakou dobrou literaturu, mohl bych doporučit například známého šachového ruského trenéra Marka Dvoreckého, jenž napsal v koncovkách mnoho zajímavé literatury, kvalitní literatury a vydal mnoho šachových programů, kdyby někdo preferoval práci s počítačem, kde jsou detailně rozebrány. Skutečně on si s tím vyhrával bral to jako vědeckou práci, detailně rozebrány všechny, možny, všechny možné koncovky, takže tam člověk narazí opravdu na všechno a může získat detailní znalost koncovek, pokud, se jim, pokud si je nebude jenom číst, přehrávat, ale pokud bude se snažit pochopit, proč se to tak děje a proč, proč to tak dopadá a, ne, a tak dále. Dále se doporučit například německého autora Kalstena Millera, který napsal taky mnoho knížek o koncovkách, ale mezi českými, českými nadějnými budoucími trenéry snad bych zmínil a experty v koncovkách Štěpána Žilku, který napsal nebo naprogramoval, myslím si, že velmi dobrou aplikaci o koncovkách. Takže je to velmi doporučení hodné. To, měli jsme ji, na, ta, Štěpán nám přednášel o, o koncovkách právě na soustředění, a bylo to velmi zajímavé, takže doporučuju se s tím seznámit. Věnujte koncovkám mnoho času, abyste získávali mnoho bodů. <laughs>